to. Tak jo, ale poneseš mě. Tady Niky a třetí díl, co jsme tady v lese. Teď už tady jsou bez křížů. Tady jsme bez známky života. Chápete? A protože ten, kdo něco přečte na tomhle, tak se mu to stane. Jsme přečetli jenom, že vlastně pan Ježíš spadl a spadli jsme. No, tak asi čau, protože fakt nevím, co budeme dělat.